Zdravím vás, moji milí študáci, u sledování tohoto videa. Dneska se budeme bavit o odkazování ve Wordu. Spousta z vás jistě umí dát do Wordu klasický odkaz na nějaké webové stránky. To si sice taky ukážeme, ale možná trochu méně už je známé odkazování na jiné místo v dokumentu Word, anebo rovnou na úplně jiný soubor. Můžete tak potom jednoduše a rychle otevírat různé dokumenty nebo i jiné soubory, nebo se přemisťovat na konkrétní místa v rozsáhlém dokumentu jen jediným kliknutím. Začnu tedy tím zmiňovaným odkazováním na nějaké webové stránky. Prostě mám nějaký dokument a v určitém místě chci vložit odkaz na web. Takže si skopíruju adresu té požadované stránky na webu a jednoduše, tak jak to je, vložím to do Wordu. Word sám už rozezná webovou adresu a automaticky tedy vytvoří odkaz. Poté stačí za držení klávesy Ctrl kliknout na odkaz a odkazovaná stránka se vám otevře ve vašem prohlížeči. Často ale jsou tyto odkazy dost dlouhé a nevzhledné a proto je můžete schovat pod nějaké slovo nebo sousloví. Například mám větu a chci, aby se mi po kliknutí na některé slovo zobrazila tato webová stránka. Takže si označím to slovo nebo sousloví, kliknu pravým tlačítkem myši, dám odkazy a otevře se mi toto okno, kde stačí zadat webovou adresu požadované stránky, a Word vytvoří z této označené fráze odkaz. No a pak už jen stačí zase se stiskem tlačítka Ctrl na něj kliknout a webová stránka se mi otevře v prohlížeči. Tak, teď se pojďme podívat na odkazování uvnitř dokumentu Word. Například, když máte nějaký rozsáhlý dokument a nechcete rolovat napříč třeba několika sty stran, když hledáte nějakou konkrétní pasáž, můžete si pomoci odkazy. V takových pracích, jako jsou třeba diplomové nebo disertační práce, zkrátka dokumenty velkého rozsahu na určité téma, jsou zpravidla obsahy, které můžete pro takové přemisťování v dokumentu na jednotlivé kapitoly použít. Stačí zase se stiskem tlačítka Ctrl kliknout na určitou kapitolu a Word vás tam hned přenese. K tomu byste mohli vytvořit obsah, musíte znát práci se styly. A jak vytvořit styly, popisuji v jiném videu o tvorbě víceúčelových seznamů, tak se na něj můžete kouknout, odkaz vám dám do popisku pod videem. Teď si ale ukážeme, jak se dá takto odkazovat na různá místa ve Wordu, pokud takový obsah nemáte nebo ho nechcete. Například já to takto využívám při organizaci svých poznámek. Nemůžu vám ukázat ten svůj skutečný soubor kvůli GDPR, ale můžu vám ten princip na fiktivním dokumentu ukázat. Takže mám na začátku souboru jmenný seznam klientů, abecedně seřazený, tak jak jdou v tomto dokumentu dále za sebou. A k ním potom mám různé poznámky, postupy, data a podobně, všechno, co potřebují, co jsme řešili. A abych nemusela rolovat tím dokumentem dolů a hledat konkrétního klienta, mám tady na začátku ten seznam. Protože když chci třeba rychle vidět poznámky Karla Nováka, najdu ho hned na první straně, stisknu CTRL a kliknu na jeho jméno. A Word mě v mžiku přenese na tu danou stránku, kde mám jeho poznámky. I kdyby ten dokument měl třeba 1000 stran. Takže jak to udělat? Řekněme, že mám nového klienta Petra Radostného. Zapíšu si tedy jeho jméno do seznamu. Tak, on bude před Janem Rychlým. Tady. A zapíšu si k němu, co potřebuji. Tak. No a teď musím to jeho jméno nastylovat. Já používám tady ten již přednastavený styl Wordu, ale samozřejmě si můžete vytvořit vlastní styl a naformátovat si jeho vzhled, jak chcete. Takže označím a vyberu styl. No a pak se vrátím na začátek do toho seznamu. Označím si to nové jméno, kliknu pravým, dám odkazy a zde volím záložku místo v tomto dokumentu. No a tady se vám zobrazí všechna ta nastylovaná jména klientů. Já vyberu toho Petra Radostného a tím jsem dala Wordu příkaz, že po kliknutí na tento odkaz mě má přenést na toto místo v dokumentu. No a to je celé. Tohle má opravdu hodně široké využití. Nemusíte nastylovat vždy jen nadpis, může to být nějaké klíčové slovo a ten styl můžete nastavit tak, aby vypadal jako obyčejné slovo v textu. Tohle je prostě jen princip kliknout a přenést, ale ta podoba, na co klikáte a kam vás to má přenést, je jen a jen na vás. Tak a ještě do třetice si ukážeme odkazování na úplně jiné soubory. Čili, že tím kliknutím se otevře úplně jiný dokument Wordu, Excelu, PowerPointu nebo také video či hudební soubor MP3. Při tomto nastavení funguje pořád stejně.
Vyberete text, ze kterého chcete udělat odkaz, kliknete pravým, odkazy, necháte tu ten existující soubor a jen si tady v průzkumníkovi najdete místo se souborem ve vašem počítači. Tak třeba to video o číslování stránek. Nebo to může být i nějaká písnička. No a pak už zase stačí jen stisknout CTRL a kliknout na odkaz. Ano. Tak a video se mi hned začne přehrávat. Já to například využívám u svého kytarového zpěvníku a u svého čtenářského deníku, protože mám jednotlivé knižní recenze nebo jednotlivé písničky s akordy v samostatných dokumentech v jedné složce. A že je jich hodně, tak mám tady seznamy písniček. No a pak už jen vlastně stačí zvolit písničku a otevře se mi patřičný dokument. Můžu si tady navíc vypomoct klasickou vyhledávací funkcí CTRL-F, CTRL-F, zadám část názvu a hned vidím, kde to v textu je. Na co je třeba myslet, je to, že pokud změníte umístění souboru, na který odkazujete, tak už ten odkaz nebude fungovat, jo, a budete ho muset aktualizovat. Čili tyto funkce odkazování jsou velmi užitečné a opravdu je může využít prakticky kdokoliv. Učitelé si mohou vést nějakou evidenci studentů, zaměstnavatelé si tak můžou organizovat karty svých zaměstnanců, podnikatelé karty klientů, zakázek, studenti si tak mohou rychle vyhledávat ve svých poznámkách nebo to využít ve svých projektech. A nebo každý ve svém osobním životě, jako třeba já, můj kytarový zpěvník nebo čtenářský deník, nebo si tak můžete vést seznam filmů nebo seriálu, pokud vás to baví, článku pro váš blog nebo web, zkrátka cokoliv. Tak, no a tím jsme se dostali na závěr tohoto videa. Doufám, že vám bylo k užitku. Budu ráda, když dáte odběr nebo like, nebo můžete také omrknout študákov.cz či sociální sítě a shlédnout další zajímavý obsah. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit u dalších videí.